paraglidingu se říká, že jde o ryze individuální sport a je to z velké části pravda. Ve vzduchu je po většinu letu pilot odkázán sám na sebe. Dělá rozhodnutí, raduje se z těch správných a musí se vypořádat s těmi chybnými. Vše s úmyslem užít si co nejvíce radosti z volného pohybu vzduchem a tuto radost si třeba sem tam okořenit nějakým hodnotným sportovním výkonem. Nejdůležitější ale je v pořádku se vrátit zpět na zem. Teprve pak, nejlépe v kruhu dalších sportovních letců, je možné vychutnat si plnými doušky dojmy z dalšího úspěšného dne, stráveného ve vzduchu.